Zdravím žáci a žákyně, já vás vítám u hodiny angličtiny při pondělku. Doufám, že jste měli hezký víkend a že někteří z vás najednou neonemocnili. Já bych si nejradši udělal nejdříve docházku, takže doufám, že pan frajer je tady. Jo, samozřejmě, paní Šoko, jsem tady. Takže, takže u se rovná derivace krát x děleno y a to by se mělo rovnat samozřejmě sinus, kosinus, tangens. To je sice hezké, ale máme angličtinu, nematiku a já chtěl navíc ještě docházku. Pardon, já jsem myslel, že když myslet je to tady... znamená hovno vědět. Na ne, někoho, ne. Kdo letos maturuje celkem bídám, v tomto případě píšu 5. Shit. Takže pokud nechcete u maturitních zkoušek dopadnout nějak takhle, tak mám pro vás jednu jednoduchou radu. Nenadarmo se totiž říká, že připravenému štěstí přeje, takže pokud chceš dopadnout tak, že tu maturitu uděláš, i kdybys měl projet se čtyřkama, radím ti, aby se začal pomaličku, ale jistě učit. Můžete si to třeba srovnat s letošními přijímačkami, které nedopadly úplně nejlépe, přesněji řečeno stály za úplný hovno. No, myslím si, že je nám všem úplně jasné, že dopadly jako totální trosky. Ale upřímně vám můžu říct toto, bůh jak dopadneme vůbec my maturanti v roce 2021, my, kteří jsme ze 2 let ve škole trávili jen půl roku a máme tak skládat plné maturitní zkoušky zcela nepředstavitelné, ale hlavně trefené na celou palici. Co? Ale tak už to hold prostě bývá. Zdravím tě, pokud máš rád platformu Twitch, pak určitě nezapomeň zamítat na kanál KTigress, který máte v popisku videa, a užít si tak skvělou zábavu jednak se zábavnou streamerkou, tak i super Fleshcraftem, zároveň s chatem a skvělými moderátory. Pokud seš ale však fanda spíše YouTube scény, pak nezapomeň taktéž v popisku videa navštívit její kanál, kde si můžeš užít všechny klipy ze streamů. Budu moc rád, když tuto osobu budete sledovat, protože je vážně úžasná a zaslouží si každého nového člena. Každopádně, my jdeme na video. Tímto bych chtěl samozřejmě všem popřát, kteří skládají ať už přijímací či maturitní zkoušky, všechno nejlepší, hodně štěstí, protože to bude vážně boj, ale myslím si, že to společně všichni zvládneme. Tímto bych se ale zároveň chtěl i rozloučit a těším se na vás na další videjko, takže se zatím lidi mějte a ve zdraví. Čus.